Červený vrch. Zastávka Černokostelecká. Zastávka na znamení. Černokostelecká. Příští zastávka na spojce. Zastávka na znamení. Na spojce. Příští zastávka Vysokoškolské koleje. Zastávka na znamení. Vysokoškolské koleje. Příští zastávka Nové zámky.
Nové zámky. Příští zastávka Mrázovka. Mrázovka. Příští zastávka Tovární. Tovární. Příští zastávka Fakultní nemocnice. Fakultní nemocnice. Příští zastávka Skladová. Zastávka na znamení.
zastávka Novozámecká. Novozámecká. Příští zastávka Veletržní. Veletržní. Zastávka Milady Horákové. Milady Horákové. Příští zastávka Palackého. Palackého. Příští zastávka Zvonařka. Thank you.
Zvonařka. Příští zastávka, hlavní nádraží. Konečná zastávka. Hlavní nádraží. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Thank you.